Dobré pozdní odpoledne, vítáme vás tu na webináři, který vás budu provázet s kolegyní Silvou. Vlastně klíčovou otázkou je naše téma webináře a tou je, můžeme vést žáky na prvním stupni základní školy k zobecňování matematických vztahů? Pevně věříme, že tato otázka, která nás bude provázet v celém webináři, nám umožní na závěr si na tuto otázku odpovědět. Silvo, prosím, vem si slovo a pust se do toho. Tak dobrý večer. Dovolte mi ještě, abych se představila. Moje jméno je Silva Peclinovská a jsem bývalou studentkou z pedagogické fakulty, kde jsem absolvovala nejen magisterské, ale i doktorantské studium na katedře pro učitelství prvního stupně a doktorantské studium na katedře matematiky a didaktiky matematiky. A v současné době jsem především učitelka na prvním stupni základní školy v Plané nad Růžnicí. Nevím, Jeni, jestli chceš říct pár slov k sobě. Děkuji, nějak v zápalu toho zahájení jsem na to zapomněla. No, jmenuji se Jana Slezáková. Působím na pedagogické fakultě na katedře matematiky a didaktiky matematiky, kde se zabývám vyučováním matematiky na prvním stupni základní školy a to teda v této oblasti připravuji budoucí učitele prvního stupně. A tato práce mě nesmírně baví. Tolik za mne. Tak a téma zobecňování vztahů v matematice je, myslím, jako poměrně široké na tento omezený čas, co nyní máme. A proto jsme se při promýšlení obsahu tohoto webináře, jak už bylo řečeno, rozhodli zkusit zaměřit na dvě základní otázky. A tedy, zda je téma zobecňování vůbec tématem vhodným pro zařazení na první stupeň základní školy a proč? A případně, jaké úlohy a jakým způsobem tyto úlohy vedoucí k zobecňování matematických vztahů je možné zařazovat do výuky. Jedním z východisek pro zodpovězení první otázky se nám stal výzkum, který můžete najít v publikaci Kritická místa očima učitelů, kdy právě zobecňování se ukázalo jako jedno z kritických míst ve výuce na druhém stupni. Společně s vámi bychom tedy rádi hledali způsob, jak zobecňování vést žáky již na prvním stupni, abychom tak mohli pomoci předcházet zmiňovaným obtížím žáků v dalším vzdělávání a pomoci jim postupně budovat představy, na které by pak mohli později navázat. Tady jako cíl tohoto webináře jsme si tedy stanovili poukázat na oblasti, v níž je možné připravit žáky pro zobecňování a zamyslet se, co pro to jako učitelé můžeme udělat a nabídnout vám také zásobu úloh, které by se vám mohly stát inspirací a snad i možným zdrojem do výuky. No a v neposlední řadě bychom rádi si s vámi zkusili i na sobě řešením řady výzev zažít objevitelský proces, který chceme, aby zažívali i při výuce matematiky žáci. Abychom porozuměli, co to trochu vlastně, nebo co to vlastně to zobecňování je, teď bychom na jedné, mně se teď stal technický problém, omlouvám se. Já jsem se dostala, už jsem zpátky, děkuji. Abychom porozuměli tomu, co zobecňování je, ilustrujeme si to na jedné konkrétní úloze. A ilustrujeme to přes etapy, čtyři takové hlavní etapy poznávacího procesu. Ta úloha je, že děti mají zjistit, kolik dřívek potřebují na sestavení takového okna, které vidíte hned vlevo. Když zaměříte pozornost na to okno, tak vidíte, že to je de facto čtverec složený ze čtyř dřívek. Takže na jedno okno potřebujeme čtyři dřívka. Pak se ale dětí zeptáme, kolik dřívek by potřebovali na takové okna dvě. A ta okna, že jo, si
postaví, dokonce to mají tady připravené na tom obrázku, takže některé děti potřebují ta dřívka, postaví si vlastně ten obrázek, sestaví si ty útvary, některé děti to vidí na tom obrázku, ale k čemu dospějí, spočítají dřívka po jedné a zjistí, že těch dřívek na ta dvě okna potřebují, že jich potřebují 7. No a je zde připravená tabulka, to ten učitel může také udělat, že připravíme na tabuli tabulku a začneme dopisovat. Co to je vlastně za tu etapu, kdy ty děti, když se zeptáme, kolik dříve potřebujeme na třeba 3 okna, pak 4 okna, a dítě vždycky sestaví ten obrázek, ten příslušný počet oken a zjistí ten počet dřívek. V této první etapě říkáme, že děti se nacházejí v etapě izolovaných modelů, protože pro každou tu situaci si postaví vlastně ten dílčí obrázek a spočítají ten počet dřívek potřebný. No, co se stane dál? Stane se dál to, že právě třeba tím nástrojem tabulky si najednou všimnou, když doplňují pro 4 okna a pro 5 oken a pro 6 oken a pro 7 oken, že ta čísla, jak evidují ten počet dřívek, to je pod tím 4, 7, 10, 13, že to roste vždy o 3. Že stačí vlastně to okno další vyrobit tak, že přidáme 3 dřívka. To už došlo tedy ke zdvihu jakémusi v tom poznávacím procesu a tomu říkáme, že dítě dospělo k takzvanému procesuálnímu generickému modelu. Protože už si všimlo, jak ta čísla, ty počty dříveň, jak na sebe jako poukazují tím, že to je vždy o 3 větší, že jo, to následující, tím následujícím přidáním okna. No ale pak, že jo, už třeba při tom 7. okně by to byla nuda, tak se zeptáme dětí, jo, co vlastně, kolik by potřebovali dřívek, kdybychom chtěli sestavit 20 oken. No tak některé děti se budou chystat opravdu si sestavit těch 20 oken, neboť třeba dřívek máme dost v té třídě. No ale některé děti si všimnou ještě jiného poukazu, a to znamená, dojde k dalšímu zdvihu. Tomu zdvihu říkáme, nebo té hladině pak říkáme, že to je, že objevili konceptuální generický model a řeknou, no jo, paní učitelko, to je jasné. To stačí vynásobit vlastně ten počet oken 3, protože s každým přidávaným oknem jsme dávali 3 dřívka, tak počet oken stačí vynásobit 3 a k tomu přičíst 1, protože na začátku jsme měli to 1 dřívko a k tomu jsme přidávali 3 dřívka. No to je skvělá argumentace a už vlastně vhled do té situace, takže tam prostě to je přesně tam, kam míříme, ale to neznamená, že všechny děti k tomu mají dospět. No a pak záhy se stane to, že když vyzveme děti, aby to zapsali nějak, nebo dokonce děti od malička mají potřebu i zapisovat věci, no tak některé dospějí i k tomu, no to se dá přeci zapsat jako D je počet dřívek, se rovná 3x O, 3O plus 1. A to je zapsáno pomocí písmen a to je přesně ten jazyk, který vlastně už je v té hladině nebo etapě takzvaného abstraktního poznání. No a to je to, kam vlastně v tom poznávacím procesu směřujeme. To neznamená, že chceme, aby děti na prvním stupni už pomocí písmen takto ty vztahy zapisovaly, ale pouze to, co chceme, je, abychom vytvářeli tu půdu pro zobecňování ve smyslu objevu těch procesuálních, případně konceptuálních generických modelů. Silvo, prosím, posuď mi další slide, protože když dobře známe ten poznávací proces a jeho etapy, tak nám to umožňuje diagnostikovat vlastně děti, na jaké úrovni jsou a to je nám pak umožňuje vlastně jim dávat tak akorát náročné úlohy. To znamená pro tu třídu vlastně ty úlohy gradovat.
s tou gradací můžeme jít, že jo, jak níž, to znamená dětem, pro které ta úloha, kterou jsem předtím ukazovala, která byla pro ně náročnější, tak můžeme udělat lehčí variantu, tak třeba tady máme ta okna trojúhelníková, ten počet vlastně se sníží těch dřívek a pravděpodobně třeba tolik nebudeme očekávat tady, dejme tomu, chyb a snaží teda objev toho procesuálního generického modelu. Naopak pro děti, pro které třeba čtvercová okna byla zase příliš jednoduchá, tak můžeme vzít náročnější obrázek, tady jsou to dvojokna a zase sledujeme, že jo, ptáme se, že jo, s každým přibývajícím dvojoknem, kolik vlastně daný počet dvojoken, kolik potřebujeme dřívek. Takže zase bychom třeba, že jo, dítě by nejdřív jedno dvojokno udělalo, zjistilo počet, pak dvě dvojokna, tři dvě dvojokna, zaznamenávalo by si to do tabulky a najednou zase by to zase, ta data začaly na sebe v té tabulce, začaly by poukazovat a zase by děti objevily určitě ten procesuální generický model, případně konceptuální. Tak to je ta stěžejní úloha, která se domníváme dobře ilustruje, kam v tom zobecňování míříme. No a tady už vidíte jednu z dalších možných úloh, vlastně jako jeden z možných zdrojů pro čerpání úloh je možné využít i uvolněné úlohy z mezinárodního šetření TIMSS, které testuje žáky ke konci čtvrtého ročníku. Pro ukázku jsem zde zvolila úlohu, která si myslím je poměrně známá a když se podíváme na úspěšnost českých žáků v porovnání s mezinárodním průměrem, naši žáci si vedli poměrně dobře. Jde o úlohu, kdy žáci mají za úkol rozpoznat pravidelnost v opakování tvarů a určit druh tvaru, který bude v zadaném pořadí. A stejně tak, jako tomu bylo u popsané úlohy z dřívky a stavbu oken, i zde můžeme poměrně dobře sledovat různé úrovně na cestě k zobecňování v poznávacím procesu žáka. Vlastně už v mateřské škole děti pracují s barevným rytmem. No a my můžeme sledovat, jestli dítě už je schopno v tom rytmu barev pokračovat, v rytmu barev nebo rytmu tvarů, možná kombinaci obojího. Později sledujeme, jestli už dokáže odvodit, jaký tvar bude na zadaném místě v řadě. No a nakonec, jestli dokáže najít nějaké obecné pravidlo a určit tvar například na stém, možná tisícátém místě. A podobně. A zde by mi přišlo jako ideální, kdyby žáci dostávali příležitost propojovat zkušenosti v různých oblastí matematiky. Jako bylo tady třeba je ukázáno, buď v jednom případě v geometricky zadávané úloze, jako byla dřívková úloha. A propojovat to s úlohou zde ukázanou, nebo s typem úlohy, kterou zde vidíte, a prohlubovat tak své poznání a zase se trošičku posouvat dál o úroveň v poznávacím procesu. Tady je ještě jedna úloha, kterou najdete ve stejném šetření, která, myslím, dobře navazuje na zkušenosti získané právě z předchozích zmiňovaných úloh, jak se dřívky, tak v té řadě tvarů. Protože dítě, když chce vlastně zjistit nějaké vztahy v dané té posloupnosti, tak je ideální, když se naučí evidovat si to tabulky a třídit si vlastně ty informace, které získá. A tady tuhletu zkušenost z ní vychází vlastně obráceně. Tady už tu evidenci někdo udělal, ty čísla v tabulce má zavedené a zjišťuje, snaží se hledat mezi nimi vztahy a odhalit vazbu, která platí pro ta čísla v tabulce. Takže TIMSSové úlohy doporučuji jako jedno z dalších možných zdrojů typologických úloh, s kterými jde dále pracovat i v tomto tématu. Takže vlastně to, co vlastně teď z toho povídání, když to shrneme, co je důležité, jsou to vztahy, vazby, nakonec jsme to viděli u té dřívkové úlohy, je to vlastně jakési také objevování zákonitostí.
No a tak pojďme se podívat na zase jinou úlohu. Tady vidíte kousek sčítací tabulky, takové, že vlastně ta sčítací tabulka, když doplníme ji a vyjmeme z toho ta čísla doplněná, tak z toho vznikne takový čtverec, 3x3. No a my teď v tom čtverci se budeme zabývat takzvanými pěknými trojicemi. Ty pěkné trojice poznáte tak, že mají stejnou barvu, takže jedna ta pěkná trojice, to jsou ta žlutá políčka, nebo jiná ta trojice, to jsou ta modrá políčka, nebo jiná ta trojice, to jsou ta oranžová políčka. Teď jakým způsobem ta pěkná trojice v té sčítací tabulce, jak vznikne? To je tak, že si třeba vyberete v tom prvním řádku toho čtverce 3x3 to políčko modré s tím číslem, jo? A pak vyškrtáte všechna čísla, která jsou v tom sloupci pod ním a všechna čísla, která jsou v tom řádku vedle toho modrého políčka. Jo? No potom, když se podíváte do druhého řádku, tak vám zbývá na výběr buď to oranžové nebo modré políčko. Vy si vyberete to modré políčko, že jo, protože to tady máme předepsané. A když vyškrtáte všechna čísla v tom řádku, stejném jako je modré políčko a v tom sloupci, tak už potom, když si všimnete v tom třetím řádku, tak vám nezbývá než volné políčko, právě to modré. Takže tím postupným jakoby vyškrtáváním vám takhle vznikají ty pěkné, v tomhle případě, v případě 3x3 čtverce, pěkné trojice. No a já vás teď poprosím, abyste zjistili, jo, jaký je součet těch pěkných trojic. Co to znamená, že jo, zjistíte, co patří do těch modrých políček všech tří a uděláte součet těch tří čísel v modrých polích. Pak se podíváte na ta žlutá políčka a zase uděláte součet. Teď vás poprosím, abyste do chatu napsali, když jste udělali ty součty těch pěkných trojic, jo, co vám vyšlo, jo, pro ta žlutá políčka, pro ta modrá políčka, jak to dopadlo a pro ta oranžová políčka. Takže už tady někdo odpoví, paní Hybnerová říká 32, paní Peřinová, Jana, já zdravím tě, Jana, taky 32 vidím, tady kolegyně Magda taky a už to, no to je teda podezřelé. A to 32, teda to vám vyšlo jako u té jedné trojice, nebo jak to dopadlo? Jenom u té žluté, teď jste počítali tu žlutou nebo tu modrou? Jo, teď tady někdo, děkuju, v odpovědi píšete, uf, no tak to je hodně, hodně podezřelé. Říkáte u všech, jo. No, myslíte si, že kdybyste jako vyrobili si třeba jinou takovou sčítací tabulku, že by to také tak dopadlo? A nebo je to náhoda, že to dopadlo, že u všech těch trojic je stejný součet? Jo? Čili otázka teď na vás zní, proč to tak dopadlo? Jestli je to náhoda, anebo jestli to má nějaký důvod? Tak nechám vás přemýšlet o tom. Určitě jste si někde zaznamenali tu sčítací tabulku. Ale určitě by bylo fajn zjistit, jestli je to náhoda, že to tak dopadlo. Že ta žlutá trojice, i ta modrá trojice, i ta oranžová trojice má stejný součet. Tak já vás nechám o tom přemýšlet. Silvo, poprosím tě, ale jo, teď tady říkáte důvod, že kombinace barev, ve všech se sečte všechno se vším. Aha, tak tady je jeden názor, že se vlastně sečte všechno se vším a takže proto vlastně ty trojice čísel musí dávat stejný součet. To by mě zajímalo, jestli tomu argumentu rozumíme, že se sečte všechno se vším, že jo? Co to znamená těch 32? Kde se vzalo těch 32? Pro ta žlutá čísla, že to je stejné pro ta modrá. Ale pevně věřím, že ti, co to
objevili, takže tomu rozumí. A ti, co to neobjevili, tak by bylo dobré, to je další výzva, zkusit si i další jiné takové. Součet daných čísel v záhlaví. A je, jo, tak vy jste přišli na to, že když si do záhlaví prostě dám taková čísla do toho záhlaví řádkového a sloupcového a sečteme ta čísla, že nám to dá právě těch 32. No máte pravdu, protože, a teď byste zase měli hledat ten argument, proč to tak je, ale to už vidíte. Tak děkuju vám za to. Jinak pojďme v té gradaci, kdyby už děti měly to 3x3 třeba objevené, nebo by je to nudilo, tak tady je jiná výzva, podobná, úplně paralelní. Máme sčítací tabulku 4x4 a teda tabulku ne, ale ten čtverec, který vyjmeme z toho a zase hledáme podobným způsobem, ne trojice, ale v tomhle případě pěkné čtveřice. A ptám se vás, že jo, nebo dětí především se ptám, jak to dopadne, jestli ten součet bude stejný a jestli ano, tak potom proč zase hledáme argumentaci. Jo? Čili je to také hledání nějak vztahů, že jo, těch čísel v té struktuře té tabulky. Tak, děkuju, myslím, že se můžeme posunout. No a teď tu myšlenku té sčítací tabulky vložíme do tabulky stovkové. Že jo, to je takové dobré, dokonce bych možná řekla tradiční aritmetické téma. Tabulka stovková, kde máme, no proč se jmenuje stovková, máme zde 100 čísel a vy to ve struktuře vidíte 10 řádků a 10 sloupců. No a tam jsme, no my zrovna vidíte, zrovna my dvě kolegyňky jsme se rozhodli, že dáme ten čtverec 3x3 do toho místa, jak vidíte. Ale prosím, jestli se vám to místo nelíbí, umístěte si, kam chcete ten čtverec 3x3 a ptám se vás, jestli to tam dopadne podobně s těmi pěknými trojicemi, jestli opět budou dávat stejný součet. No, možná do chatu mi to prozradíte, jestli to tak dopadne, ale to nechám na vás rozhodně. Víte dobře, že můžeme kamkoliv jednak si tu tabulku nebo ten čtverec 3x3 umístit, ale taky víte, že když by se děti nudily u takovéhle úlohy nebo by byly hned hotoví, tak můžete dát 4x4 nebo 5x5 čtverec. A co kdybychom ten čtverec 10x10 celý, jak máme, vzali? Tam bychom hledali pěkné, ne čtveřice, ale desetice, že? A platilo by to samé, to, co jsme objevili v té sčítací tabulce? Když ano, píšete mi tady, že ano, tak zase jaký to má důvod, proč ano, že jo? To by byla asi taky dobrý argument pro tu tabulku. Takže objevujeme vztahy, ty vztahy, že jo, přenášíme vlastně z jednoho tématu sčítací tabulky do tabulky stovkové, čili otázka je, jaký je vztah té sčítací tabulky s tou tabulkou stovkovou. Čili vidíte, tak jak Silva řekla, že půjde nám o ty vazby a vztahy, tak to je přesně také ten reprezentant této úlohy. Tak, pojďme dál, zůstaneme, když jsme se tak dobře teď seznámili s tou stovkovou tabulkou, tak u ní zůstaneme v tom prostředí a budeme hledat v té tabulce písmena. No, budeme hledat ne, ale budeme si je tam kreslit. Tak tady máme takové červené písmeno a to je písmeno I, že jo, to nám připomíná Ičko. No a já se vás teď zeptám a poprosím vás do chatu, když bych vás požádala, jak rychle, nebo ne rychle, o rychlost nám nepůjde, ale jak s nějakou fintou sečíst ta čísla, která jsou přikrytá tím písmenem I, tak to by bylo velice pěkné, že jo, to
odhalit. Kdyby to pro někoho bylo těžké, tak nebo nějak náročné na počítání, tak prosím, vememe si to položené íčko, ono je takové, že jo, naležato. Tak ještě vidím v chatu, že píšete, ale vidím ty odpovědi, už píšete, že ta finta fň, jak u nás doma říkáme, takže je v tom, že stačí vzít tu 44 a vynásobit 5. Jo? Že, to, že není nutné, že ho sčítat postupně 24 plus 34 plus 44 plus 54 plus 64, ale že stačí vzít tu 44 vynásobit 5. To znamená, ta 44 má nějaké pro vás výsostní postavení, že jo? U toho 7, 8, 9, že jo, byste také asi našli podobnou fintu a zase by se ukázalo, jaké to číslo má výsostní postavení. No tak jo, tak že jo, ta 44, když to tak pozoruju, že jo, je zajímavá tím v tom íčku, že je uprostřed jako toho íčka, že jo, že nad tím, nad tou 44 jsou dvě čísla a pod tou 44 jsou dvě čísla. Tak vám děkuju za ty vaše odpovědi a za to bádání a pojďme s písmeny dál, pojďme hledat další písmen. A ejhle, tady je písmeno H, jo, a teďko pojďme, jo, já i u toho jíčka vlastně jsem se vás zapomněla zeptat, ale to už nechme, jo, kdybychom to jíčko dali do jakéhokoliv místa té tabulky, jestli bychom znali tu fintu fň, že jo, na spočítání všech těch čísel, která přikrývají to íčko. Jestli to je, jo, jestli jste to náhodou čistě neodpověděli tady, že s tou 44, tak umíte, že jo, že ona je taková zázračná, že jste ji vzali, jo. Takže tady říká paní Víceníková, že ano, takže uměli byste, že jo, ať byste dali to íčko kamkoliv, tak byste uměli tu fintu v ně použít, jo. Co by to bylo za fintu? Uměli byste někteří nějak pojmenovat to, jo, průměr říkáte. No, skvělé, takže vlastně 44, kterou jste vzali v tom íčku, považujete za průměr, jo? Takže v jiném tom íčku byste také asi dokázali, že jo, ten průměr najít, jo? Ale jen lichý počet, ano, že když máme těch políček lichý počet, takže tam najdu hezky, že já teď to doplním, to byste také určitě pojmenovali, ten střed, ten průměr, že jo? No, teď to je pěkná otázka pro vás, že jo, kdyby teda to íčko bylo ze sulých políček, jak bychom hledali ten průměr, že jo. Tak děkuju, to je výzva, že jo, zase pro bádání další. Teď půjdeme do toho háčka, jo. Tak zase, jo, si představte, tady zrovna to háčko je takto umístěné, takže zase se vás ptám, jestli existuje finta fně, jak rychle spočítat zase všechna, součet všech těch políček, která jsou překrytá tím písmenkem. Už mi to, no já mám tady prostě, máme tady úžasné osazenstvo, takže děkuji vám. Je to prý 45x11, ale někdo tady krásně píše, je to 5x44 plus 5x46, že jo, to jsme využili těch íček, ono je to to íčko plus 45, že jo, takže těch, ta finta je různě jako modifikovatelná, že? No ale teďko je otázka, že jo, ať umístím kamkoliv, umístím to háčko, jestli to zase s jistotou umíme rychle takovou fintou, kterou jste tady ukázali v chatu, jestli to umíme spočítat. Já myslím, že protože vám nechci narušit nijak ten objevitelský proces, takže to klidně můžeme chvíli nechat uležet, můžete si tady o tom i chvíli paralelně přemýšlet a kdyby někdo měl zájem, tak na konci webináře se můžeme k tomu vrátit. Když půjdeme hledat další písmena, vidíte, tady máme Očko, tak asi to, co jsme objevili u íčka, u háčka,
tak půjde pravděpodobně aplikovat na, že jo, píšete tady 11krát zase, to jste se ještě asi vraceli tam k té úloze, ale teď tady určitě půjde využít zase u toho Očka, už mi tady píše pan Votava 12, že jo, krát 45, že, takže jako kdyby ho fascinovalo to číslo prostřední, že, tak, takže je porovnejte, že jo, u toho háčka, jak ta strategie, ta finta v ní vypadala a co je tady takové překvapivé u toho Očka, že jo, že když vemu vás, Martine, pane Martine, že jo, že jste vzal tu 45, no to je zajímavé, že jo, že ta 45 neleží v tom obrazci, v tom Očku, ale přitom nám pomáhá vyřešit tu úlohu. Tady pan Votava píše, že je to, že to souvisí, že jo, nějak s osovou souměrností. Jo, určitě souhlasím, že se souměrností, ano. A už tady někdo píše, paní Janáková, že to bude souměrnost, ale středová. No tak báječné objevování, děkuji vám za to. No a teď výzva ještě, my jsme, ano, středová, děkuji vám, pane Votavo, že vlastně máte, že se tady nehádáme, že je tady souhlas, agreement na tuto úlohu. Nicméně dám vám výzvu. Našli jsme tři písmena I, H, O. No pojďte hledat další písmena, že jo? Budete asi teď hledat právě taková hezká písmena, ta souměrná, středově souměrná písmena. Už tady uvádíte X třeba, nebo možná S-ko by bylo zajímavé. No fajn, výborně, ale já vám dám výzvu, kdybyste si zkonstruovali i takové písmeno, jo, Z-ko, N-ko, no šikovné, máme tady účastníky, paráda. Tak jenom vám dám výzvu, budete překvapeni, nakoncipujte si takové písmeno E. No řeknete si, že jsem se zbláznila, no že písmeno E v žádném případě není středově souměrné, ale i tak vás poprosím, zkuste najít vztah, že ať umístíte písmeno E kamkoliv v této stovkové tabulce, tak objevíte fintu fň, která vám řeší to, jaký je součet, že jo, těch čísel přikrytých písmenem E. Tak to už je výzva, že jo, pro jako, řekněme, nadané děti třeba v té úrovni prvního stupně. Tak pojďme dál, nechme tuto výzvu uležet a předávám ti Silvo slovo. Tak a teď se posuneme k dalšímu typu úloh, který myslím si, že víceméně znáte, ale jenom si to shrneme a možná něco vyzkoušíme. Poprosím vás teďkon, abyste si mysleli přirozené číslo a pokud máte, přičtěte k němu 4, výsledek vynásobte 5, odečtěte 20, vydělte teď myšleným číslem a nakonec odečtěte 5. A jestli vás můžu poprosit, jestli byste opět výsledky napsali do chatu, kolik vám vyšlo. Fajn, děkuju. Už vidím, že jste tam poměrně ve výsledcích rychle shodujete. Musím říct, že tohle ty úlohy já docela s oblibou používám ve třídě na takové to první rozehřátí, matematickou rozcvičku. Oni jsou nesmírně motivační pro děti, protože je to poměrně aktivizuje, protože už tady vidíte. Ano, děkuju. U mě taky děti milují tyto úlohy. Protože přesně pak ve třídě nastane, že někdo řekne, já mě vyšla nula. Mně taky. A oni, tyjo, ty jsi zvolil stejný číslo, jo, jak to? Takže to vyšlo nula. A mi najednou zjistí, že všichni se k té nule dostanou. A já v podstatě, aniž bych cokoliv udělala, tak tam rozběhne se poměrně jako rychlý proces. A jak to je možný? Proč? Když každý jsme přece začali na jiném čísle. A takové ty děti, které tohle z toho opravdu zaujme, jsou schopny několik týdnů nad tím bádat a přemýšlet, jak je možné, že se všichni dostanou k nule.
Některé děti pak i dokážou specifikovat, která ty čísla, já jsem vám tady úmyslně zadala, myslí si přirozené číslo, ale oni pak už se snaží třeba jít i mimo ten obor, jestli by to tam fungovalo a nebo ne. A vlastně tato záhada je namotivuje k tomu hledat a přemýšlet o vztazích mezi těmi čísly. A ideální opět je, a občas je to i vybičuje k tomu, že začnou sami vymýšlet ty kouzla. A to je úplně ideální stav, protože začínají nejenom, že oni musí, nebo přemýšlejí na vztahy čísel tak, aby jim to vyšlo, a ještě chtějí, aby jim to vyšlo pěkně, spolupracují nad tím a vlastně tím získávají vhled do celého problému. Takže tohle je jeden tip. Myslí si přirozené číslo a vlastně se všichni dostanou ke stejnému výsledku, což je zprvu záhadou, je to tím kouzlem. A další tip je, že uhádnout, co jsi si myslel. A zase vás poprosím, myslete si číslo, přidejte k němu 4, výsledek vynásobte 6, odečtěte 12, vydělte 3, odečtěte 4. No a když mi do chatu napíšete, co vám vyšlo, já uhádnu, co si myslíte. I takhle na dálku. Tak, jestli jste někdo spočítali, zkuste prosím zapsat výsledky. Fajn, děkuju. Takže Zuzce Jánoškové vyšlo 14, takže si určitě myslela číslo 7. Tady paní Marie Novotná, jestli čtu dobře, tak ta si určitě myslela číslo 5 a teď to nabíhá tak rychle, že to nestíhám. Iveta Miklová si myslela číslo 15. Tak, Magdě vyšla 0, takže si i myslela 0. Lenka Kozáková píše 6, takže si myslela 3. A asi už tušíte, jakým způsobem já odhaduju a doufám, že jsem se teda trefila, že na základě čeho vlastně já poznám, jaké čistosti myslíte. A tohle je poměrně jako pěkné kouzlo na to, že děti i sami odhalí, jakým způsobem já jsem schopná odhalit, jaké číslo si mysleli, a zase tam pak vystává, proč. Proč to tak funguje. Dokážeme na to nějakým způsobem přijít. Rychle přijdou na to, že to kouzlo není, že to není náhoda, že tam něco v tom bude a to právě to něco chtějí hledat. A jak jste i psal někdo do chatu, tak tyhle ty úlohy jsou poměrně jako motivační a právě ta otázka, proč je motivuje k hledání a hledání nebo získávání vhledu do toho problému, co to je, tak my bychom vám tady rádi nabídli v té prezentaci, kterou pak budete mít i k dispozici. Jsme našli ještě další taková kouzlení, tady jsou i s více cifernými čísly, která myslíme si, že by mohli vaši žáky bavit. Já někdy používám i tyto kouzlení, když je tam třeba větší dělení víceciferným číslem, i na to, aby si zkusili poprvé třeba práci s kalkulačkou. Jak to nacvakat a vlastně tím si ověří, jestli vůbec s tím umí zacházet, aby zase i tenhle ten nástroj mohli běžně v matematice používat. A nebo druhá věc je, že já záměrně zvolím toto kouzlo, které motivuje řešit a řešit celou řadu úloh a pročvičovat si tím i početní operace, aniž by počítali sloupečky, byli z toho otrávený a oni takhle spočítají mnohdy mnohem víc úloh, než by byli ochotní třeba původně udělat. Motivuje to i k procvičování početních operací, které potřebují. Takže tady jedna z možností od dvojciferného čísla až po trojciferné. A tady ještě pak opravdu k dispozici dáváme ještě pár dalších, ale věřím, že vy jich znáte spoustu, je toho celá řada, existují na to i celé publikace, jak s čísly kouzlit. No a tady od kouzlení přímo, kde pracujeme jenom s čísly, tak kouzlit můžeme, tak v podstatě i v té stovkové tabulce, to bylo trošku zpočátku, to dítě to vnímá jako kouzlo, tak můžeme to přinést do součtových trojúhelníků, kdy vlastně tady vidíme nějaká zadaná čísla a já dětem říkám, když mi řekneš, jaké číslo jsi zdal na žluté pole, já ti jsem schopná hnedka říct, co ti vyjde ve fialovém, aniž bych musela dopočítávat s tami. Samozřejmě zase pro ilustraci jsme sem dali poměrně malá čísla,
ale mohou pracovat i s velkými čísly. Oni pak hrají, jak je možný, že hnedka ví, jaký je to, prostě to spodní číslo jenom z toho žlutého vevnitř. Takže to zase může být výzva pro vás, zkusit si to. Jsou děti to schopný odhalit? Někdy to trvá déle, ale opakovaným zkoušením vlastně oni začnou mít vhled do těch vztahů. No a pokud je tento typ úloh zaujme, tak já jako učitel můžu mít zase připravený další, který jsme vám tady zase nabídli, jenom jiným způsobem obarvení těch trojúhelníků. Vždycky ptáme se, jaký číslo si napsal na žluté a já uhádnu, co patří na fialové. A vnímají tak vztahy a vazby vlastně v těchto součtových trojúhelnících. Jenom připomenu, myslím si, že ale tohle je tak typická úloha, že všichni znáte. Někdy vidíte, i ty trojúhelníky se někde používají obrácený, že to vypadá spíš jako pyramidka a vždycky dvě vedlejší čísla spolu sečteme a součet vlastně je to číslo, to pod tím. Děkuji. Já jenom se objevilo v chatu otázka, jestli na webovských stránkách nevíme, kde by existovaly takové úlohy. Už si tady odpovídáte hedu.cz, ale já spíše než na ty stránky, tak spíše vás odvolám na tu literaturu, kterou tady vzadu za tou prezentací máme, nebo případně i tady vidíte hned odkaz na jistý článek o úlohách na téma číselná dvojčata, která vám teď představím, a pak určitě ty náměty najdete v té literatuře, co je uvedena za prezentací. Tak, co to jsou číselná dvojčata? To je taková aritmetická hříčka, že k číslu, které si zvolím, nejlépe tedy dvojciferné číslo na začátku, tady vidíte, že jsem si zvolila 36, tak hledám takové, také dvojciferné číslo a budu mu říkat číselné dvojče, že to je k té 36 tehdy, když pak přehodím u těch zvolených čísel jednotky za desítky, takže i když to přehodím, tak budu mít stejný součet těch čísel. Tak vidíte, 36 plus 85 jsem si zvolila, se rovná 63, 36 jsem přehodila na 63 a 58 jsem napsala, protože to je přehozené z té 85. No a když sečtu 36 a 85 a 63 plus 58, tak ta rovnost platí. No a teď mě zajímá, jestli k té 36 existuje více takových dvojčat. No, tak to si začnete hrát hezky, že jo. Tak já například vidíte, že já jsem si teda nejdřív napsala 36 plus něco, se rovná 63 plus něco, že jsem si otočila to své známé číslo, ke kterému hledám ta dvojčata. No a pak jsem úvahou si řekla, že jo, že ten rozdíl tu těch čísel 36 a 63, že je 27, takže jsem si napsala, aby se to rovnalo, že jo, teda, tak jsem si napsala 36 plus 27 rovná se 63 plus 0. No ale moc spokojená jsem pořád nebyla, sice rovnost to je, ale 27 a 0 to nejsou čísla k sobě symetrická. No a teď jsem začala těm tedy nesymetrickým číslům přičítat po jedničce, protože jsem věděla, že vlastně se tím ta rovnost nezmění. Takže 36 plus 28 rovná se 63 plus 1, no ale 28 a 1 zase nejsou symetrická. Tak jsem přičetla zase jedničku a zjistila jsem, že tam budu mít 29 plus, že jo, a tam na druhé straně dvojku a to není symetrické. A pak najednou jsem přičetla, že jo, k té 27 trojku, a vyšla mi tam třicítka a ejhle, na druhé straně trojka a to už by se dalo považovat za symetrické, protože ta trojka, ta tu dvojcifernost uděláme, že přidáme k té trojce nulu před to, takže 30 a 0,3, že je symetrické. Takže třicítku už vemu jako číslo, které je dvojčetem, že jo, k té 36. Tak hurá, mám prostě druhé dvojče, 85 takovou náhodou mi vznikla, a teďko mi vznikla, jako další dvojče mi vznikla třicítka. No a budu hledat dál, zjistím, že jich je skutečně víc, když probádám
tu situaci. No a to, co vás vyzývám, je, když vlastně si umístíte tu 36 do stovkové tabulky a pak začnete umisťovat té 36 všechna ta dvojčata, které najdete, tak naleznete zase zajímavý jev, zajímavou vazbu, zajímavý vztah. No a to už je zase na vás, jo, že jo, buď to budete řešit sami, nebo to dáte hned dětem a budete to řešit společně a budete se radovat nějakých pravidelností, aritmetiky a nakonec i geometrie, neboť prostě pracujeme ve čtverci 10x10, takže to je nějaká vizualizace tady aritmetických vztahů. Kde o to můžete najít více, máte tady odkaz napsaný s tímto tématem. Do tohoto tématu pronikal, ale ani nepronikal, hrál si pan profesor Koman, který kdysi také pracoval a vedl naší katedru. Tak Silvo, děkuju a myslím, že můžeme jít do slajdu závěrečného a to vlastně, co bylo cílem té naší prezentace. Ukázat vám typy úloh, které vlastně dávají živnou půdu dětem odhalovat nějaké vztahy, vazby, zákonitosti, od zákonitostí tedy k tomu vlastně tomu zdůvodňování právě toho objevu jejich. A jaké to byly úlohy? No tak byly to ty dřívkové úlohy, toho typu spíše že jsme zavítali do té geometrie. Od geometrie jsme přešli do vlastně něčeho podobného, neboť se to týká, že ta geometrie jakéhosi rytmu, že tři dřívka přibývaly, tak ten rytmus jsme viděli na těch Timsových úlohách. Ukázali jsme si i tabulku jako nástroj pro odhalování také vztahů v té Timsové úloze, ale pak jsme šli do tabulky úplně jiného charakteru, sčítací tabulky, ale do tabulky stovkové, kde jsme si ukázali příklad, jaké vztahy tam můžeme objevovat, ale věřte mi, že to je téma té stovkové tabulky mnohem ještě mnohem bohatější. Ukázali jsme si, zůstali jsme v čísle a ukázali jsme si to na sčítacích trojúhelnících, ukázali jsme si na to na kouzlech. Ta kouzla jsou pěkná, že když ty děti nezůstají v té rovině izolovaných modelů a pátrají, proč to tak funguje, tak skutečně se dostanou do těch vyšších vrstev toho zobecňování. Ukázali jsme si vlastně živnou půdu pro objevování vztahů na těch číselných dvojčatek. Jaký je význam těch úloh pro žáky? Ten význam především leží v tom, že vlastně oni přirozeně sami nastavují tu náročnost pro děti, protože některé děti tam budou prostě počítat, budou dělat ty operace, jako jsme viděli na tom íčku, prostě některé děti budou sčítat těch pět čísel toho íčka a je to dobře, budou vykonávat prostě dobrou aritmetickou aktivitu a to sčítání pěti čísel. No ale některé děti, že jo, mají tady prostor pro objevení toho vztahu, pro objevení toho procesuálního nebo případně konceptuálního modelu, jak jsme si ukazovali na té dřívkové úloze. A to si myslíme, že je důležité, že prostě ty děti, které jako chtějí objevovat nebo jsou na to nachystané, tak tady mají příležitost. A co je ještě důležité, že tyto úlohy, ne úplně všechny, ale mnohé z nich, jako například ta kouzla, nebo to, jak jsme si hráli s těmi dřívky, tak tyto úlohy jsou takzvané, my říkáme, protoalgebraické. Důvod, proč jim říkáme protoalgebraické, je, že vlastně připravují na algebru. Je to propedeutika algebry a jinak řečeno, co je algebra? To je vlastně práce s písmeny. Takže
ta aritmetika v té algebře je právě pak uchopována písmeny a to už je v té rovině toho abstraktního poznání. Takže tedy to je ten význam, proč je tyto úlohy děláme. Tak, teď myslím, že závěr jsme řekli. Já bych vás chtěla ještě upozornit na literaturu, která je vzadu, tak ta slouží pro inspiraci, ale přeci jenom o jedné té publikaci bych na ní speciálně poukázala. To, že to téma zobecňování je důležité, nechceme říkat jenom my, jako autorky tady toho webináře, ale jsou výzkumy, současné výzkumy, které se tím zabývají a například je to ten článek v tom časopise, no teď si nevzpomenu, ale je to paní Slávičková, je to Silvo na tom druhém slajdu a to je v tom časopise SCIET, ve zkratce řečeno, a doporučuju tedy na přečtení tuto literaturu. Tak tolik za nás všechno. Děkujeme vám za pozornost a určitě teď zůstáváme s vámi tady a ptejte se, mějte dotazy, určitě jsme tady pro vás. Děkujeme, mějte se hezky, ať se vám daří s dětmi. Naschledanou.